pokrčený koleno, pojď. Pojď. No. Další, pojď. Tady od té čáry kopejte, kluci, tady až. Jdem, pojď, Pavle. Co dobrý. Pojď. Taky Honzo, pokrčená noha. Pojď, ještě ji zkusím mít úplně nataženou. Záklon. Pojď, Matyáši. Záklon, ale hezky napnutá noha. Ty ruce musí jít stejně a na druhou stranu. Pojď, Ondro. Taky ta ruka jde dolů. Dobrý, pojď. Ta pravá by měla jít na druhou stranu. Dobrý, už jste všichni kopli aspoň dvakrát, pojď. Tak já do toho, já to vystříkám. Já si to zkusím.